Zápasu nakonec to skončilo 4-1, což kluci potřebovali takový výsledek, že jo? Tak už jsme potřebovali vyhrát taky o víc gólů, nejenom 1-0, což byl náš typický výsledek na domácím hřišti, ale zase viděli jsme, že se to nerodilo lehce. Pro mě překvapení, spíš jsme mysleli, že Most bude hrát víc defenzivně, ale pojali to ofenzivně, vyloženě nebetonovali, hráli dopředu, to nám nahrávalo, ale jak jsem řekl na tiskovce, my jsme už první poločas měli rozhodnout. Tam to mělo být o 2-3 góly a byl klid. To, že vyrovnali v závěru 1-1, to je fotbal, udělali jsme chybu, nepokryli jsme centr a toho odskakujícího hráče vyrovnali a takzvaně oni Most z minima vytěžil maximum, no ale o půli jsme nabádali kluky, ať pokračujeme v aktivní hře, vysoko pressing napadá, takže nám teď to svědčí a myslím si, že kondičně to vydržíme. No a byla to otázka času, dali jsme na 2-1 a to, že se rozhodlo v závěru jenom dobře, teď je to už několikátý zápas, kdy v posledních 10 minutách dáváme góly, takže je vidět, je potřeba hrát až do konce a pak ten výsledek třeba je pro nás daleko příznivější. By to trošku chvíli se zdálo, že by i jste mohli zůstat na postupové příčce, nakonec teda vyhráli i ty rivalové, ale bylo vidět, že trošku asi tam na ně dolehlo před. A tak určitě dostali se trošku pod tlak, na který nebyli zvyklí. My pod tím tlakem hrajeme vlastně celou sezónou, že furt musíme. Teďka to bylo na těch dvou manšaftech, na Táborsku a na Hradci. No ale na druhou stranu zase upřímně řečeno, nečekal jsem nějaký zázrak, že by Hradec doma kiksnul, nebo že by Táborsko doma prohrálo s Bohemkou. Hráli doma, bylo víc než pravděpodobný, že vyhrajou. Prostě v pátek jsme byli první, v sobotu bylo Táborsko a v neděli Hradec, takže jsme se tam vystřídali během víkendu všichni tři. Takže by bylo dobrý zaútočit třeba teď hned? No tak určitě, tak máme nějakou sérii, ale víme, že nás nečeká nic jednoduchého. Jako sledují oni nás, sledujeme my Frýdek, čekáme velkou diváckou kulisu, je to tam hlučný, ale zase ideální pro fotbal, takže teď poslední 2 zápasy venku jsme bodovali, bude to asi zase o prvním gólu. Přejeme si, aby jsme ho střelili my, aby jsme trošku zmrazili takovou tu euforii domácích, ale soupeř vyhrál v Sokolově teď 1-0, tak je nabuzený a teď tam přijde, já si myslím, 4 000 lidí, že by tam mohlo být, takže výborná divácká atmosféra a já věřím, že navážeme na ty výkony z těch posledních 2 zápasů a že prostě budeme bodovat, jestli to bude bod. Nebudu naštvaný, když to budou 3, budu hodně spokojený, takže prostě každý bod teď je 8 kol do konce se počítá a ty body zvenku zvlášť dvojnásobně. Jak vypadá náš tým teda, jak to bude s Marotkou? No tak po dlouhé době, nechci to zakřiknout, ale po dlouhé době bychom měli odjet kompletní, včetně Ondry Herzána, který už týden trénoval se vším všudy, který měl nějaký svalový problémy a takže jako ten kádr by měl být kompletní. Čekáte nějaký, ale větší změny asi v sestavě nebudou, když se daříte? Tak moc ne, ale tak i vzhledem k soupeři vždycky zvažujeme, kdo by mohl platit na toho soupeře, která sestava nebo který rozestavení, tak ještě máme na to 24 hodin, ještě budu dívat se na nějaké sestřihy posledních jejich utkání, tak na základě toho se rozhodneme. Zmínil jste, že my potřebujeme všude furt hrát o vítězství. Věří si třeba kluci v kabině, jaká je ta návrat, když se daří? A tak určitě, když se udělá série ze 4 zápasů 12 bodů, tak ta kabina je taková odlehčená. Určitě je to lepší než před měsícem, ale zase na druhou stranu to musíme krotit. Furt říkáme, není vyhráno, je 8 kol do konce a teď se to začne lámat. Takže zaplať pámu, že jsme se dostali do kontaktu, že jsme ve hře a teď prostě každá ztráta bude dvojnásobně bolet. Výborně, díky.